Víte, jaké tři ovocné stromy začínající na písmenko K pravděpodobně ve své zahradě ještě nemáte? Tak co, uhodli jste? Kustovnice, klanopraška a douloň. Já jsem byla strašně zvědavá, jak vypadá klanopraška. A tohle je tedy ona. Ano, to je ona. To je klanopraška čínská, neboli schizandra. A je to příklad zástupce čínské medicíny, jedna ze základních rostlin, kterou čínská medicína využívá. Možná je dobré zmínit, že působí velmi dobře jaksi na nervový systém a zároveň i posiluje imunitu. To znamená, po letošní zimě či po prodělání toho ošklivého covidu lze určitě doporučit užívání plodu klanoprašky, protože posiluje i dýchání a činnost srdce a celkovou imunitu. Vy jste mi říkala, to mě zaujalo, že může působit sedativně i povzbudivě. Jak to s ní je? No, říká se o ní, že v malých dávkách působí povzbudivě a naopak ve větších dávkách působí sedativně. Takže ty velké dávky pro děti a ty malé pro nás. Jak ji zasadím a jak se o ní budu starat? Tak klanopraška je popínavá rostlina, to znamená, měla by být nějakou oporu, protože může vyrůst až do výšky 8 metrů. Možná pro zajímavost patří do skupiny magnóliovitých, což možná podle lístků malinká podobnost je vidět. Jako každá plodina, která nese ovoce, má ráda sluníčko, a jinak zase patří do kategorie nenáročných rostlin. Říkáte 8 metrů. Co když nemám 8 metrů, můžu ji prostě stříhat tak, aby byla jenom třeba do výšky mého domu? Určitě ji zastřihnout můžete. Nehnojím ji, nemá žádný nároky na péči? Tak měla by být oporu, o které se bude pnout, protože pokud byste jí dala jenom ke zdi, tak ona má problémy se přichytit, nebo pak by se vám chytala do fasády domu, to by asi nikdo nechtěl. To znamená ideálně nějakou treláž a po ní pnout. Když ji přihnojíte nějakým hnojivem na drobné ovoce, určitě zlobit nebude. A tohle je kustovnice. Neboli goj. Neboli goj, a to je strašně zdravý. Je to jedna z takzvaných superpotravin současného světa, a obsahuje neuvěřitelné množství vitaminů, aminokyselin, pomáhá při snižování redukci, takže je pravidelnou součástí různých redukčních diet, například různých čínských redukčních diet. A navíc, jako ne každá zdravá potravina je i chutná. No, když je to redukční, tak to je jasný, to je moje. Tak jak ji teď zasadím a co s ní všechno mám provádět? Dalším velkým plusem kustovnice neboli goj je její nenáročnost. Jako každé ovoce má ráda sluníčko. Je poměrně nenáročná i na substrát, to znamená zem, do které ji zasadíte, a poměrně i vydrží suší období. Samozřejmě v našem okolí je poměrně hodně jílu, tak jíl nesvědčí žádné rostlině. Ale pokud ji zasadíte do klasického zahradního substrátu, odděčí se vám bujným růstem a podle toho bude i plodit. Lze ji nějak stříhat, nebo ji mám nechat růst, jak ji napadne? Kustovnice je vhodná k řezu, může dorůst výšky až 2 metrů, takže si ji můžete tvarovat. Nějak se přihnojuje? Nijak specificky, samozřejmě každé ovoce univerzálním hnojivem na drobné ovoce, tím neuděláte chybu, ale není to nezbytné. A víme, kdy už budu moc hubnout a jíst ty plody? Tak to samozřejmě jsem se této rostliny nezeptala, takže vám to úplně neřeknu, ale zpravidla do 2 do 3 let by měla být nějaká první malá úroda. A tady máme douly a ta mě teda připomíná jablka. Souvisí s nimi, má s nimi společnou chuť a péči? S jablkem či hruškou podle typu má možná podobný vzhled plodu, ale tím to také končí. Rozhodně je nedoporučuje konzumovat v syrovém stavu, protože za prvé není příliš dobrá a za druhé velmi tuhá. To znamená nechat ji na stromě co nejdéle to jde, sklízet až koncem října a před konzumací minimálně povařit či přímo z toho udělat třeba kompot. Takže nemám si lámat zuby, že to budu trhat ze stromu jako jablíčka. To jste mě trošku zklamala. Jaký má nároky na pěstování? Aspoň jako to má společný s jabloní. To má společné, má ráda propustnou výživnou půdu, samozřejmě plné sluníčko.
A možná by se člověk ptal, proč to tedy mám na zahradě mít, když se to nedá utrhnout ze stromu a zkousnout. No protože to má dvakrát až třikrát tolik vitamínů než jablka, hrušky, meruňky a tak dále. To znamená, určitě to patří do kuchyně, protože je to dobrý zdroj vitamínů.